Takže čau lidi, vás tady vítám u nového videa. Dneska tady máme Room Tour pokoje. Takže, no, tady jdete sami. A tady krásná, to nám tady dává uklízečka. Ukážeme ve videu, takže já si myslím, že se uvidíme tady před pokojem a jdeme na to. No, takže jakoby tam zábradlí, tady vedle se makáte jak na hovno. A tady jakoby výhled, tady vstup do našeho pokoje. 1105. Tuk, tuk, tuk. Hello. Slyšíte to? Trošku zvoneček. No. Kárďo, takový to vstup do pokoje. A ty ho klidně zavři. Tak to tady musím odčípnout. Ale tam je takové čípadlo, vidíš? Jo. Tak, když se vydám takto, je trošku skřínka, takový safe a se vydám do koupelny, která je určitě lepší než minulý rok v Turecku. Sprcha je tady jak kráva, opravdu to je jako sprcha. Jak kráva, že tam nevím, tady je normálně jako na napuštění vany, k čemu to tady asi je. No, je to asi luxusnější než mělo v Turecku, a není tady fans roku 1920, hajzl. A umývadlo. Mýdlo, protože tady nebylo, tak ho máme nazar. No, nazar. Tak co ještě, půjdeme se mnoknout tam na pokoj? Výhoda je, že jsou tady vyhřívané bazány, že jo? No, tady už nic není, tady boty asi. No, tak a tak a my teďka jdeme, tady není, to blbá, teďka jdeme sem, taková hlavní místnost dne, tady brach dneska ráno seděl na stole, že jo, a to s tebou spadlo, lidi se to nerozbilo, pohodlné křesílko, člec. Jo, to nám tady udělalo, kusička to dělají v každém moderním hotelu, taková kytička dobrá. To není kytička, to je pomávaný ručník, takhle to je. A jakoby z těch ručníků vydělaná taková, jakoby takový štíž lístek. No, no. Tady krtek, teďka šmoula. Noční slo číslo jedna. To je naprosto nám důležitý. A můj poznáš, že to je na věčky a můj knižka. Knižka, co máš, popeláři jedou, what the fuck? Televizor, který funguje tak maximálně rusky nebo arabsky. No jakože ne, česky, celá ta televize jebla a není tam internet, to je na hovno. No tady je mucha navíc. Stůl s bordelem, ty vole miliarda vod. Zbraně vody. Kterou takto, několik let tady nepašilo, jsem se dozvěděl. Tady mám starého founa. A dobré, že tady na pokoji vláme čaj, někdy to vyhříváme. A tady ještě další vody, tady mám fukárka, tady mám další tady, věci. Tak tady byly vody a už tady nejsou. No, my jsme si je oddělali, protože já jsem taky jakýsi nemocný. Zrovna teď, když jdeme do Egypta. Jsem takový napůl nemocný zrovna. No, zrovna, když jdeme do Egypta. Každopádně tady máme, když si lehnu na stolí postel. Tady je balkon. Balkon ukážeme potom. Tady máme jakoby papír s různýma akcemi, co tady je, jakoby v pondělí a večer. Teda pondělí a večer, what the fuck, co to milu. Odpoledne a večer, no, řekl jsem to správně, že jo. A tady jakoby bary, mapka hotelu, tady dvakrát větší v Turecku. Okay. Minulý rok. A bary. Ale výhoda je, že třeba jsou tady snídaně na třech místech. Obědy jsou tady taky na třech a večeře taky. Odpolední čajíček, od 3 do 4:30, tam půjdeme. A že stolík, tam je prázdná lednička, mám postel já, tady další tři hosti, ty a rodiče. Ne. Picka, albatros, hlavně nevýhoda je, že takoby tady toto území hotelové jsou dva hotely, že jo? A jeden je dražší a jeden levnější, my jsme jak, ale tam je rozdíl asi 5 000 a my jsme v tom o 5 000 levnějším. Ale víš, co je nevýhoda? Vidíš, když jsme šli někde na poušti, na pováři, tak tam bylo zpracovaná bota a všecko a tam bylo moc hotelů. What the fuck? Tento hotel, tak kde jsme no. My, tam je akorát rozdíl, jinak ty kalbatros Vita, Portofino,
tak ten se tady skoro celý opravuje, tady funguje jenom pár baráků, recepce se tady opravuje, obě dvě hlavní, jakoby obě dvě restaurace, co jsou tady, všechny bary. A na recepci může žít. A v tomto hotelu jsou, je taky jenom jeden bazén, který je studený. Počkej, tam už není ta páska. A my právě, že chodíme na všecko. No byla tam páska, no a my chodíme na všecko, na hotel, tam kde je dražší, my se můžeme tady pohybovat dobou. A tam je milion vyhřívaných bazénů, že? Teďka jsme u něho, budeme u něho. Potom je tam miliarda pokojů, miliarda barů, recepce, vlastně teďka všeho. A jdem se podívat na balkon. Tak balkon otevřen. Jde se radle, tam se prostě maká. A tady vedle nás se maká a tam se bude asi rozšiřovat hotel. Tam vzhledu se bude asi rozšiřovat hotel, tam je bagr a různé sloupy. Takže jakoby takto, tady je nějaké tričko. A výhled, Marťo, můžeme si vzít tam to kolo a trošku s tím jet. Ne, já bych to asi, to je docela těžké řídit a já bych to sám udělal, ty asi šlap, ty to, u tebe to nejde šlapat. Oni oddělali tu pásku, Marťo, ne tam. Takže ještě si to jdeme asi s hudbou projít, ten pokoj. Viděli. Takže to je celý videjko tůru. Můžeme udělat tady schovku, aspoň v části hotelu. Jo? Jo. Jo, takže my jdeme do bazénu, do vyhřívaného, protože tady jinak jako 21-22 stupňů, jakože to není úplně moc, takže dom moře stůjne aktivně, jasně tam ani moc nechce. Je to takový jako nemocný. Tako, trošku. Tak já jdu na tvoje. No, takže my jdeme k bazénu, takže dávejte like, dávejte subscribe, dávejte views a uvidíme se dalšího videa, takže čau.